kapitola 6, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Prohlížej a napiš kroužky. No to mohu přečíst jako zakroužkuj, ale co mám kroužkovat? Číslice ale jaké? Matýsku poraď. Nulu si zakroužkoval, jedničku si zakroužkoval, ale tuhle si nezakroužkoval. Proč asi? No protože je obráceně. Dvojku si zakroužkoval tuhle, která je správně napsaná, ne ta, která vypadá jako v zrcadle. Aha, tak a já si na to kroužkování pro jistotu vezmu nějakou barevnou pastelku. Takže nula. No, ta se snad nedá ani otočit. Tu napíšeme vždycky správně. Jednička. Tak která? Na levo nebo napravo? Ano, tahle je správně. Tak tuhle, no. Tudle ne, tu nebudu kroužkovat. Dvojka. Tahle. Trojka. Tahle. Čtyřka. Tahle. Pětka. No. Tahle. A šestka takhle. Takže zakroužkoval jsem pouze správně napsaná čísla. Dokážete to také, ale především dokážete psát jenom ta správná čísla.